tak Česko postoupilo do semifinále po vítězství nad Kolumbií. Který okamžik ten zápas rozhodl? Asi, že kluci furt věřili. Jo, i po tom inkasovém gólu, kdy byli trošku hlavama dole, tak ale furt věřili, že dáme nějaký góly a kluci šlápli, nevzdali to. A i když jsme to stáhli na dvě liny, tak všichni makali a pozbuzovali a vůle zvítězila. A Kolumbie šla do vedení, tak překvapila vás třeba něčím? Brusli, hodně dobře bruslili. To nás, jako my jsme viděli nějaký zápasy, tak nás to zase tak dalece nepřekvapilo. Na tomhle malém hřiště je to hlavně o bruslení. A věděli jsme, že dobře bruslej. My jsme akorát možná málo stříleli, ale je to o tom, furt pořád jenom o tom bruslení. Česko poprvé na tomhle turnaji šlo vlastně do pauzy s tím, že prohrávalo, tak byla znát nějaká nervozita na týmu? No, možná kluci trošičku to pocítili, ale jsme se jim snažili vysvětlovat, co jim říkáme furt, vždycky před zápasem, že i když prohráváme, dostaneme gól a že hrajeme furt ten svůj inline, jak to máme hrát, a myslím, že jsme jako potom už byli víc na puku a hráli líp a líp a pak se to otočilo těma dvoma gólama. Co jste chtěli hlavně změnit v té druhé půli, která věc byla ta hlavní klíčová? Ještě přijel na tempu, ještě víc bruslit, nepropadat, hrát teda jako opravdu defenzivnější, jeden, dva hráči furt dozadu, ale hlavně bruslit a věděli jsme, že nějaká šance střelba, že tam něco přijde, přesilovka, prostě nějaký gól tam padne. Co vás vedlo k tomu to vůbec stáhnout na ty dvě formace? Chtěli jsme tomu dát trošku, je to zase o tom bruslení, no, vybrali jsme 8 lidí, kteří jako momentálně líp bruslili, se nám to zdálo, tak jsme to chtěli, aby to trošku nastartovat a naštěstí se povedlo. A poslední otázka, v semifinále vás čeká Španělsko, tak v čem bude ten soupeř možná rozdílný, nej třeba oproti té Kolumbii? Zase, budou bruslit, asi bude to poměrně, si myslím, podobný, že budou stejně bruslit, možná budou trošičku víc hrát jako taktičně do zádu, ale pořád si myslím, že to je o nás, jak my budeme bruslit a jak my vnutíme prostě naší hru a dáme góly.